Za několik okamžiků zazní z vašich úst slovo ano. Za tímto krátkým, obyčejným slůvkem se ale skrývá mnoho dalších pojmů. Porozumění, úcta, odpovědnost, sdílené životní hodnoty a především láska, která vás dovedla až sem. Stanou se z vás manželé, rodina. Baby, it's like a light storm to be yours. Thunder crash until the sky's torn. You're like a light storm. Láska všechno omlouvá, všemu věří, nikdy nad ničím nezoufá, všecko vydrží. Láska nikdy nepřestává. Touching on some kind of high. You're painting scenes on my storyline. So carry me where you like. I'm used to taking cover under my skin, but I wanna step outside and take it all in. 'Cause baby, it's like a light. Táži se vás, zda vstupujete dobrovolně do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Dominikou Klimešovou. Ano. Táži se vás, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem panem Ondřejem Skopálem. Ano. Bych samozřejmě prvně přivítat tady novou manžele, dceru a totiž budu rád, když budu moct nazývat svým synem. To, že jste přišli na svět, jistě nebyla náhoda, jo? A to, že jste se setkali, to nevím, jestli byla náhoda, nebo to bylo řízení osudu, nebo Bůh tomu tak chtěl, abyste se potkali, takové krásné dvě duše. Už se opíráte o sebe, ale nezapomeňte, že máte rodiče, můžete se kdykoliv na nás obrátit, jaký starostí, s radostma se s váma podělte, budeme rádi.